Spiegano le stanche requisiti. Všichni se ještě předávat nebudou, nebojte. Ale... musím nainstalovat, protože je to nezbytná součást dalšího vystoupení, další vystupující, že je vynikající tanečník, herec, zpěvák, stepař, hlavně. Určitě všichni budou znát, ale možná se můžeme nejdřív podívat na originální ukázku. Ano, dámy a pánové, je to tak. Dalším číslem nám zaspívá a zastepuje pan Jiří Korn. Děkujeme každopádně za krásné vystoupení, tak si zval prkínko. Já jsem.